Dobrý den. Ve čtvrtek 31. ledna se v oslavanských strojinách uskutečnila valná hromada místní akční skupiny, zkráceně MAS, Brána Brněnsko. Představitelé se sešli v nedávno rekonstruovaném důlním zařízení, které bylo od skončení těžby opuštěno a chátralo. Rekonstrukce důlních provozů přestavbou na zábavní park Permoník se ujala zdejší oslavanská strojírna a byla provedena z dotací Evropské unie. Objekt strojíren zde totiž je od roku 1973 jako pobočka první brněnské strojírny. Při privatizaci v roce 1993 zde vznikla samostatná oslavanská strojírna SRO a je tu dodnes. Zabývá se od roku 1983 vývojem vlastních konstrukcí, následnou výrobou a pozáručním servisem hydraulických tlumičů pro podvozky kolejových vozidel jak železničních, tak i tramvají a vozů metra. V roce 2010 v rámci evropských fondů a dotací z programu ROP začala provádět zásadní rekonstrukce objektů nejen strojírenských, tedy vlastních, ale i vedle strojírny stojících objektů bývalých uhelných dolů. Pro lednovou valnou hromadu byly strojírnami a městem oslavany nově rekonstruované objekty oslavanského Permonia nabídnuty. Schůze valné hromady Masky se uskutečnila v bývalých šatnách a pomocných technických provozech dolů Kukla rosicko-oslavanských uhelných dolů, přeměněných do této nádhery. V rámci MAS jde o uskupení obcí sdružených jak v mikroregionech, tak i mimo ně, tedy zcela samostatných. Před vlastním jednáním představitelů sdružení MAS Brána Brněnsko byla přítomným nabídnuta prohlídka nově upravených prostor. Využili ji všichni a všem se skutečně líbila. Ukážeme ji i vám při rozhovorech starostů, které jsme za několik dní po zasedání oslovili v jejich úřadech. Průvodní park Permonium, tady je vlastně začátek, pokladna, jak vstupní, tak výstupní. Kolik to stojí teda? Ty ceny jsou různé podle toho, jak ty okruh si vyberete. Můžeme pak tady je ceník, takže... Musí vidět všechno, to rozhodujeme. Začíná prohlídka areálu vždycky tady, je to jednosměrné. Začíná se tady u důlního jezera. Kdo bude zájem a nebojí se, tak může na lanové centrum. Do sopky a pak prohlídka pokračuje dolů do malého důlního pole, do pralesa, do rourového pole a do největšího bludiště nadzemního v České republice. Podíváme se na to tady z vrchu a dojdeme do věže. Takže to je lanové centrum. A jste říkala nějaká pavoučí pas? Je to u nás nazýváno jako pavoučí pas. Čili lanové centrum je pavoučí pas. Ano, a odsud potom jdete do toho? Do té sopky může se okýnkama a nebo se může spodem. To jako znázorně, že to sopí a pak to zničí ty stromy a pak bude uhlí, nebo jak to je? Je to vlastně například tak, že to imituje vlastně vznik uhlí. Však jasně, a napřed byly sopky, nebo stromy. Nechte se od něho rozebrat. Vůbec se nenechte od něho rozebrat. To pro nás není. Dovolím se stavit, jak by měl být hlada. Tady je ten prales, ten je teď teda odkrytý, ale v létě je tam atmosféra vlastně parku. Ten prales je s jezerem. Jsou tam živá zvířata. Kozy. Ten vzduch je tam takový. Obou spolu úzce spolupracujících předsedů mikroregionu Čebínka a Kuřimka jsme se zeptali na témata vzniku Masky Brána Brněnsko. V Oslavanech se uskutečnilo setkání nebo valná hromada MAS a co to vlastně ta Maska je? Je to místní akční skupina, je to takový nevábný název, ovšem skrývá to pod sebou úplně něco jiného, než budí představy. A je to vlastně spolupráce samospráv, neziskových organizací a podnikatelů a je to za účelem rozvoje regionu, hlavně venkovských oblastí. Takže to, co jsme viděli v té strojírně, tu rekonstrukci toho původního zařízení, na tom se taky podílela nějakým způsobem MAS? Ne, ještě ne, protože to jednání probíhalo v Oslavanech a právě ten areál dolu Kokla byl, pokud vím, zrekonstruovaný letos na jaře, nebo loni na jaře, v roce 2012 a Oslavany právě
byly jednou z obcí, které do MASKY přistupovaly. Právě se jednalo o mikroregion Ivančicko, které přistupovalo do místní akční skupiny Brána Brněnska. Takže lze očekávat, že obce, kteří budou členy té MASKY, budou žádat o dotace a ty se budou rozdělovat jakým způsobem? Tak rád bych připomenul, že dotace to není cíl, ale prostředek. Hlavním cílem je rozvoj regionu, těch venkovských oblastí regionu a musíme ty dotace brát opravdu pouze jako ten prostředek k tomu, aby se regiony rozvíjely a to ve všech částech, ve všech oblastech života. Už jsem se dočetl, že MASKA Brána Brněnska je jedna z největších, ač tedy je na začátku své existence. Kolik je tam obcí? Je tam asi 70 obcí. Ten počet ještě není definitivně určen, protože na tom jednání, které probíhalo 31.1., to bylo minulý čtvrtek před týdnem, tak se tam právě rozhodovalo o přístupu mikroregionu, ale to neznamená, že tam musí přistoupit všechny obce toho mikroregionu. Celý mikroregion Ivančicko má asi 20 000 obyvatel, pravděpodobně tam nevstoupí všechny, ale už přichází usnesení ze zastupitelstv jednotlivých obcí a dá se předpokládat, že MASKA bude mít finální podobu po tomto přístupu asi 70 000 obyvatel. To znamená, že v této fázi domníval jsem se, že když přistoupí mikroregion Kuřimka a podobně tedy i jiné mikroregiony, takže vlastně se to neřeší na úrovni mikroregionu, ale v podstatě i tak se to řeší na úrovni obcí, to členství v té MASKY. Členství v MASKY se musí řešit na úrovni obcí, protože jednotlivé obce musí dát na základě usnesení zastupitelstva souhlas s poskytnutím území pro činnost místní akční skupiny. Takže součinnost obcí je v MASKY naprosto nezbytná. Druhá valná hromada, toto byla v Oslavanech první valná hromada, nebo co to bylo za akci? To byla již v činnosti MASKY třetí valná hromada. První valná hromada se uskutečnila v létě v Kuřimi, to byla ustanovující valná hromada. Druhá valná hromada byla na podzim v zastávce a tohle se již jednalo v pořadí o třetí valnou hromadu. Třetí valná, čtvrtá valná hromada bude pravděpodobně v průběhu měsíce dubna. Bude to někde na území Tišnovského regionu, pravděpodobně v Předklášteři. Protože už jsem slyšel od několika starostů pozitivní odezvu, jak vlastně berou vaši iniciativu z vašeho pohledu. Tak berou ji samozřejmě pozitivně, protože je samozřejmě snahou ve všech samospráv, ve všech obcích, aby se naše území rozvíjela. Ovšem je třeba si také uvědomit, že k získávání dotací a rozvoji toho území vede poměrně dlouhodobá cesta, protože ta nová MASKY si musí projít tím martyriem povinných činností, které ji čekají. A dá se předpokládat, že úspěšnost té MASKY se potom bude dát posoudit, řekněme, v horizontu tak 2 let, kdy tato činnost přinese své ovoce. Při vystoupení na region touru jsem si všiml, že tam vystupovala i Nachičovická Trnůvka v rámci ne mikroregionu nějakého, ale v rámci té MASKY. V rámci MASKY. Další akce jste tam měli naplánovaný v rámci MASKY na region touru, jaké? Bylo tam ještě, pokud se budeme bavit pouze o vystoupení kulturních, tak tam byla i zmiňovaná Trnůvka z Jinačovic a potom to byla Cimbálovka Kyničan z Moravských Kninic. Mělo tam ještě vystupovat divadlo z Veverské Bytyšky, ale jeho vystoupení se bohužel ze zdravotních důvodů muselo zrušit.
A jaké akce v rámci masky plánujete do budoucna? Tak, jelikož jsme na začátku, tak program se tu bude tvoří. Každopádně již dnes máme rozjeté dva dotační tituly. Jeden z nich je technické mateřské školky a potom je to elektronická evidence hřbitovů. Tyto dva projekty připravujeme ve spolupráci s již zavedenými maskami a dá se očekávat, že v letošním roce se ještě k těmto dvou přibalí nějaké další atraktivní tituly. Samozřejmě to, že nejsme, jak se říká, ještě podporovaná maska, neznamená, že nebudeme v rámci spolupráce a rozvoje toho území chystat další akce, především kulturní. Srdečně vás všichni vítám na slavnosti žehnání kříže. Kříž doprovází člověka po celý život. Narozenému dítěti již v porodnici děláme křížek na čelo. Při křtu dělají dítěti kříž rodiče a kmotři. Věřící člověk žehnáním kříže začíná a končí den. Se kříži se setkáváme v obcích i krajině. Kříže stavěli lidé jako projev díku za vyřešení určitých životních situací, nebo kříž připomíná určitou historickou událost, případně tragickou událost, ke které došlo. Kříž je na stole při zaopatřování nemocného člověka a zemřelý člověk, kříž ho doprovází na jeho poslední cestě. Nejvíce křížů vedle sebe je na hřbitově, na svatém poli, kde ukládáme ostatky našich nejbližších, kteří opustili tento svět. Ne každá obec má svůj vlastní hřbitov a když se obec rozhodla, že bude mít pro své zemřelé občany pořízené místo posledního odpočinku, pak bylo vybráno vhodné místo, vybudováno oplocení či vystavěna po obvodu hřbitovní zeď a uprostřed tohoto místa postaven kříž. I tak tomu bylo u nás v Moravských Kněžnicích. Neznám letopočet, kdy byl zde na hřbitově postaven první kříž. Faktem je, že zub času natolik poškodil kříž, že byla nutná celková rekonstrukce. Už jste teď se zmínil, že nejste podporovaná maska. Jaký rozdíl je mezi maskou podporovanou a nepodporovanou? Podporovaná maska si musí projít tím, jak jsem řekl, martýriem oficialit, musí podat přihlášku, musí splňovat veškeré požadavky a obhájit nějaké materiály, které potom budou sloužit k tomu, aby jí byla přiznána dotace 500 tisíc korun, z kterých asi 300 nebo 200 tisíc bude sloužit na zpracování strategického plánu rozvoje celého území a potom zhruba další polovina se může potom rozdělit na jednotlivé akce, které se v konkrétní akce, třeba kulturní, které se v tomto regionu budou konat.